Roman Turek se narodil 21. května 1970 ve Strakonicích. Již od útlého věku se věnoval hokeji a přesvědčoval o svých mimořádných schopnostech v žákovských, dorosteneckých a juniorských kategoriích. Paradoxně hájil nejprve reprezentační branku, teprve poté se stal oporou českobudějovického Motoru v nejvyšší československé soutěži. Svou první extraligovou nulu vychytal ve svých 23 letech a hned v zápětí v roce 1994 se stal vítězem 26. ročníku Zlaté hokejky, kterou každoročně vyhlašuje týdeník Gól. O dva roky později následoval další úspěch v podobě titulu mistra světa. Jeho ledový klid a předvídavost zaujali trenéry Dallas Stars, kde se v roce 96 stal novou posilou. Za Dallas odchytal 3 sezóny a své působení zakončil ziskem slavného Stanleyova poháru. V NHL poté vystřídal dresy týmů St. Louis Blues a Calgary Flames. V roce 2004 se strakonický rodák vrátil opět na jih Čech a pomohl českobudějovickému týmu k návratu do extraligy. Za HC Mountfield odchytal 396 utkání, 22 854 minut, obdržel 1031 gólů a s úspěšností 91,8% patří mezi nejlepší brankáře české extraligy. Edo, děkujeme a přejeme hodně štěstí.